No, nahráváme. Takže je sobota 16. května, Kanada, Česko porazila 2-0, jsme u Marti na chatě a právě nahráváme rozhlasovou hru názvem Rozhlasová hra. Na. Je právě 19 hodin a 16 minut. A teď je 19 hodin a 17 minut. Takže začínáme od znova. Tak jdeme. Input level skočil zpátky na 60, dám ho na 100. Teď jsme líp a líp slyšet. A teď jsme úplně slyšet. Tak lepš. Tak jo, čte Peťa. Ty jsi změnili jim, kde stojí zkušený kapitán dobrodruh radiomatér, hlavně náš krajan, Augustin Souček. Kapitáne, hlásím se do služby. První důstojník Konrád Plon. A můj nejoblíbenější první důstojník Konrád Plon. Vítej na mé lodi. A můj... Sorry! Tři. Jedu. A můj nejoblíbenější první důstojník kapitán Plon. Vítej na mé lodi, chlad. Já nejsem kapitán Plon.
můžu plout s lodí? Můžu nastoupit? No, já jsem kapitán, já si ho jsem. Tak stávat, za 10 minut odchod. Pokoj nám zamořil poměrně velký macek pavouk. Vidíte, je tady poměrně hustá pavučina. Jarda se teď pokusí dostat se k malým klukům a zachránit nás. Spider-Man! Tak pojď, Jaru. Tady je písku. Jste si snad ještě nezametli ani... Ne, tady to bylo savem třikrát. Až jeden třikrát. Tady horší. Levý rameno, pozor, levý loket. Bacha na ten levý loket, ten musí jít po zemi. Levý loket? Ten musí jít levý, jo. Rameno, ne? Loket. Aha. Tak. A to samý bude s patama. Pušte mi nůžky, červený nebo částí. Červený. Bacha, ještě dopředu. Fialovej nebo zelenej? Já jsem úplně o to písku, ty. Tak kam mám jít? Tak lukou. Pozor, hlava. Co? Hlava, je tam ten provázek. Hlava 22? To je pas vedle pasti tohle. Já se chvám kucí proplížím jenom, jo. Zachránil se! Klapka 2. Kapitáne, co se děje? Kapitáne! Je to 3 strany 6 ve prostřed. To je B20, to podfetí. Kapitáne, co se děje?
Verze 4 strana 7 dole. Kde je kapitán? Proboha, už tady měl dávno být. To jsem tě vzal pohled nějaká... Já to proboha tady nevstřebává, dobrý, proboha. Kde je kapitán, proboha? Už to měl dávno být. Tak pro něj dojděte, důstojníku. Jdu pro něj. Kdybych se do 5 minut nevrátil, tak tady uvolněte kotvící lano a člun se sám spustí na vodu. Bez vás, nikam neodpluji. Madam, není čas. Pokud se nevrátím s kapitánem, tak musíte. Verze 4 strana 8 někde prostřed. Na večeři, díky, důstojníku. Už jsem myslel, že budu potřebovat pro žaloky. Musíme se všichni sjednotit. Použijeme rádio. Dobrý nápad. Petís, díkec. Jaru, od té doby, co jsou peníze, se neděkuje. To je dobrý, to tam dej nakonec. Tak jo, dáme to nakonec. Výborně. Kdo si se v lednu narodil, přistaň, přistup, přistup. Kdo si se v lednu narodil, přistup, přistup, přistup. A zatancuj na mým fičku, a zatancuj na mým fičku. To trvalo, ty stará paštiko. Jsi se v únoru narodil, Zatím narodil Kristus, Kristus, Kristus.
Vy jste se narodili. Já se narodil.